Překvapivá strategie, něco nového, co bychom neviděli. Premiéra jednodenního turnaje ve hře League of Legends se v centru Fabrika Svitavy odehrála 1. dubna a nesla s sebou i řadu dalších prvenství. Šlo o historicky první československou akci, pořádanou přímo s vydavatelem hry Riot Games. První akcí hranou na 3 vítězné mapy a současně to byl také první turnaj s postupem do mezinárodní European Regional League. No bacha, tady je Esuba a Emperor's Divide. A to je First Blood pro Kha'Zixe, není úplnou novinkou. Najednou Savior bere nohy na ramena, to stejnej Morče hledá způsob útěku, snaží se odstřelit přes zeď, to se mu daří, Cekutka skáče dokonce proti němu. Nastakuje pasivku a druhý kill míří do tábora Esuby znovu, dokonce Humanoid flashuje pro Saviora. Do offline finále ve Fabrice se z předcházející ligové soutěže probojovala čtveřice týmů Majestic Lions, Dark Tigers, Extatus a favorizovaná Esuba, která se jen o týden dříve blízkla vítězstvím na obřím turnaji V4 v Budapešti. Současně jde o zatím jediný profesionální tým v League of Legends v České republice. Tam Special Delivery mi nějak milé, protože Humanoid se tady pustil do 1v2 proti Syrinoxovi a Domcovi. No, Mark InShift nemá už k dispozici, dostává sne... Ten damage je docela decentní, řekl bych. Humanoid získává kill pod soupeřící věží. Na prvním turnaji Hitpoint Legends se hrálo systémem Best of 5, to je na 3 vítězné mapy, a kvůli výjimečně nabitému jednodennímu programu se nekonala bitva o 3. místo. V prvním semifinálovém duelu vyzvala Esuba Majestic Lions. Zápas to byl poměrně jednostranný. Tým Esuba, vítěz základní části, nedal soupeři šanci a výhrou 3-0 jen potvrdil roli absolutního favorita. Sice NZ neskutečně silným hrdinou, teď přichází z flanku a hledá Jhina, tohle je jasný. Jhin bude mít problém a Jhin? Simsalabim? Jhin není. QSS hnedka popnutý a Eren bere nohy na ramena. Dostává šít, dostává heal Living Shadow a háže shurikeny za sebe. To je další kill pro Rufuse. Wondro mezi tím zaměstnává zbytek ze soupeřícího týmu, ale Extatus s tím vůbec nemá nejmenší problém. Kromě toho získávají další věž. Eren kupuje spoustu času a chudák Sion tady bojuje proti čtveřici hráčům. Ani z pasivky nezvládne nic umlátit. Ve druhém semifinále se čekala vyrovnanější bitva, ale Extatus až překvapivě dominantním výkonem přehrál Dark Tigers 3-0. Díky tomu se diváci dočkali ve finále derby Esuba versus Extatus. Extatus se zkrátka nevzdá. Dokonce flashují, dělají co můžou, zapírají účko od Sivir. Získávají ten shutdown a chaseují dál. Extatus na ten moment zažínají Barona, Humanoid moc dobře ví, že může zabít všechny sám s tím, co Cekutka jde pro ten base race, jde pro ten finish, Humanoid skáče do pitu, tady je Emperor's Divide, bere úplně všechno, padá, sice padá, ale padá i všech 5 hráčů. Ve velkém finále jsme čekali velkou bitvu, ta se však nekonala. Kromě první části druhé mapy si Esuba bez větších potíží poradila s Extatusem opět 3-0 a mimo vítězství v lize tím získala i právo reprezentovat československý region na European Masters. Další turnaj Hitpoint Legends je naplánován už na letošní srpen. Místo konání ale pořadatelé zatím neprozradili. Nezbývá, než sledovat projekt Hitpoint na sociálních sítích a na webu hitpoint.cz. Tady tohle jsou šampioni československé IRL, jarní sezona, Masters League, opět je to tým Esuba!